Vítám vás v našem knižním koutku. Doporučuji k pití trošku železné bohyně milosrdenství, druhý nálev, to znamená lehce z oříšky. Aspoň tak zpravidla chutná. Dneska jsem pro nás vybral knížečku poměrně novou, kterou vydalo nakladatelství Paulínky a od Jacka Filipa Duchovní otcovství. Ono, duchovní otcovství je hodně zajímavý vlastně téma. Většinou se nějakým způsobem pro mě až divně jako mluví o duchovní otcovství především u kněží, ale já se domnívám, že duchovní otcovství je skutečnost, která by měla být přítomna vlastně i u každého chlapa, který má děti. Duchovní otcovství je totiž mnohem širší. A otec, fyzický otec, který není zároveň duchovním otcem, tak připravuje o velmi, velmi podstatné věci své syny a dcery. Přechod od sebestřednosti k zájmu o druhého, to je kapitolka, kterou jsem vybral pro tohle naše čtení. Když se stane člověk otcem a jsou mu svěřeny děti, najednou jakoby o něco přišel. Už nemůže žít jen pro sebe. Měl by žít pro druhé. Na prvním místě už nejsou jeho zájmy, ale zájmy dítěte. Už není samostatný, stává se závislý na tom, kdo teď na něm celé závisí. Muž, který se stal tatínkem, se stál, náhle musí podřídit tomuto novému a křehkému životu, jenž mu byl vložen do rukou. To ten maličký se stává najednou pánem. Velmi často to bude on a jeho potřeby, čím se bude řídit jeho můj další život. Podobné je to s duchovním otcovstvím. Chudí jsou našimi učiteli, říkával svatý Vincenc Pauli. Pro ženu je obvykle dost přirozené stát se matkou, stát se otcem bývá mnohem těžší. Vyžaduje to rozhodnutí. Nelze se spokojit s tím, že s ženou splodím dítě, to ostatně nevyžaduje tak velké úsilí. Ale musím tohle dítě přijmout jako svého syna, dceru, přijmout zodpovědnost otce. Vyžaduje to přijetí, zapojení vůle. Novorozeně mi klade otázku, na níž musím odpovědět, nebo mám odpovědět. Co se mnou uděláš? Budeš se starat o moje potřeby? Přijmeš mě? Budeš mě milovat? Živit mě? Poskytneš mi střechu nad hlavou? Budeš mě chránit? Budeš mým bezpečím? Nabízí se ještě další radikálnější otázky. Jakou výchovu mi dáš? Jaké hodnoty mi předáš a vtiskneš do srdce? To znamená, že přirozené otcovství odkazuje vždycky k něčemu mnohem většímu. Odkazuje na určitý přesah. Jaké základní životní pravdy mu předám? K jakým hodnotám ho povedu? Jakého Boha ho budu učit uctívat? Jaké modly světa nebo je zda modly světa nebo pravého Boha? Zda ho budu učit karikaturám o Bohu a nebo budu učit pravému obrazu Boha, tak jak se nám Bůh ukázal? Vezmu-li na sebe otcovskou odpovědnost zcela jistě schudnu, pokud jde o můj osobní čas, o mé plány a projekty. Je třeba to z lásky přijmout. Tato dobrovolně přijatá chudoba je však milost, dává mi vstoupit do tajemství lásky. Učí mě uskutečňovat Ježíšova slova, kdo by si chtěl uchovat svůj život, ztratí ho, ale kdo přijme, že ho ztratí, ten si ho uchová. Nicméně souhlasit s tím mnohdy bolí. A přesto je to malé dítě velkým darem, umožňuje mi vycházet ze sebe, z mé přirozené sebestřednosti. Pane, dej nám pochopit, že k plnosti života dojdeme jen neustálým umíráním sobě a našim sobeckým přáním, říkávala matka Teresa z Kalkaty. Člověk roste tím, že se daruje druhým. Když pečujeme, o druhé. Uskutečňujeme se a nacházíme novou hloubku a krásu našeho života. V duchovní oblasti je to velice zřejmá zkušenost.
Kdykoliv předáváme druhým duchovní život a pravdy Evangelia, nabývají své plné krásy, světla a síly. Na konci Markova Evangelia nacházíme velmi paradoxní výrok. Zkříšený Ježíš vyčítá apoštolům jejich nevěru a tvrdost srdce a vzápětí jim říká, jděte do celého světa a hlásejte Evangelium všemu tvorstvu. Musel dobře vědět, že právě hlásání Evangelia jejich víru posílí. Je to jedno krásný skrytý téma, strašně hluboký. Všimněme si, že tam je to o volbě. A o volbě lásky plný. Pouze lásky plná volba totiž dovoluje duchovní otcovství a vlastně do jisté míry i pravé fyzické otcovství. Tam, kde není láska, kdyby zplození nebylo z lásky, s tím obrovským vhledem do toho, co to všechno přináší, kdy to přijetí předchází samotné zplození. To bychom byli úplně mimo mísu. A duchovní otcovství je opravdu, protože miluji, daruji. Pokud totiž nemiluji a daruji, stává se z toho zvláštním způsobem neradostný dárce, který jenom tak podivně dře a vlastně otcem v pravém slova smyslu není. Oproštění se od sebe a přijetí druhého. Jako už bylo řečeno o Abrahamovi. Otcovství není vlastnictvím, ale spíše vyvlastněním. Druhý mi byl na nějakou dobu svěřen, rozhodně mi ovšem nepatří. Nesu za něj o zodpovědnost a mám k tomu oprávněnou autoritu. Mám ji ale vykonávat s úctou k tomu, kým svěřené dítě je, k jeho vlastní identitě, k jeho jedinečnému povolání k času, který vyžaduje. A bude to vždycky jiné, než jsme čekali a než jsme si vysnili. Ve Francii se dnes o dětech často používá výraz rodičovský projekt, což je velmi dvojznačné. Být dobrým rodičem znamená spíš vzdát se svých představ ohledně dítěte, abych mu dovolil stát se sebou samým. Lidskou bytost nikdy nevtěsnáme do žádných projektů. Na to je příliš složitá. Tento respekt vůči dítěti předpokládá odříkání, znamená to, že se snažím nevnucovat druhým své ideje, touhy a plány. Dítě není nikdy přesně takové, jakým bychom jej chtěli mít. Je náročné to přijmout, ale je v tom i dar. Vede nás to k rozšíření našeho myšlení a našeho srdce, prohloubení moudrosti. Musíme odpouštět naše představy a schémata, abychom se otevřeli rozmanitosti a překvapivému bohatství života. Život je vždycky bohatší než naše projekty. Hrozně se mi líbí jeden termín z italštiny o stvoření, když se o něm mluví jako progetto di Dio, projekt, který je boží. Ale my jsme projekt boží a děti nejsou k realizaci našich projektů. My máme dopřát cestu, doprovázet na cestě jako duchovní otcovství, jako fyzický otcovství, k tomu, aby boží projekt byl realizován v každém člověku. Ale to je vznešený povolání. To není o mně, to není o otcích, to není o osobě otce, ať už duchovního, či fyzického. To je o tom, že otec pozemský, ať už duchovní otec či fyzický, zná otce nebeského a vede, doprovází to děcko, každého svého syna, dceru, k tomu, aby boží projekt v jeho životě, boží projekt pravýho zjevení boží slávy se odehrál v každém životě. Takže tolik takový maličký pozvání k této nádherné knize. Chlapi, čtěte, ženy samozřejmě taky čtěte, jo, ale tohle je bomba, tohle je
dává tolik svobody, pokud nebudeme mít blbý keci okolo a budeme mít otevřený srdce. Krásný čtení. Hezký večer přeju.